Odpoledne plné noblesy si už po čtvrté užil starý Podvorov. Místní seniorky uspořádali lázeňské odpoledne. Ženy přišly v róbách, nejčastěji prvorepublikových, ale k vidění byly i oděvy jiných historických období. My jsme začínali noblesním obdobím 30. let, první republika. No a protože už jsme každým tím rokem se posouvali dál a dál, vloni to třeba byla styl Charlestonu, tak letos jsme si řekli, že to uděláme napříč stoletím. Právě oděv je pro mnohé z žen tím největším lákadlem. Účastnice se převtěly do osobností dob dávno minulých a moc si toho užívají. Já si tady každý rok užívám, já už jsem tady vždycky jako po čtvrté a vlastně jako stylizovat se do nějakého období, jako to mě baví. Vymyslet ten kostým a nakoupit to a obléct se do toho. Tyto šaty mám půjčené z Hodonína, nebo jinak máme tady milion půjčoven, kde se vlastně dají půjčit. Je to vlastně konec baroka, konec 18. století. Úvodním průvodu bylo možné si všimnout desítky krásných historických kočárků. Na této novince pořadatelky dlouho pracovali, protože sehnat takové exponáty není vůbec jednoduché. No byla to legrace, takže jsme oslovili, dá se říci, všechny ve vesnici, ale také i v okolí. Něco jsme sehnali v Hodoníně, něco v okolních vesnicích, ale asi 5 kočárků se našlo také u nás na půdě ve starém Podvorově. Velké pozornosti se dostalo i veteránům, které byly další letošní novinkou. Naleštěná auta bylo možné nejen obdivovat, ale se v nich svést, nebo se před nimi aspoň vyfotit. Vlastně jsou to 90 let starý auta. Aero 662 byl druhý model, který se v továrně Aero vyráběl. Vyráběl se do roku 34. V roce 1934 se začal vyrábět už větší vůz, Aero 30, ten bílý. Zajímavostí u toho Aera 662 je to, že to měl být vlastně lidový automobil, který na tehdejší dobu stál nějakých 18 000 korun, což byla cena vlastně lepšího motoru. Cyklu se sidecarou. Bohatý kulturní program vyplnil celé sluneční odpoledne. Mažoretky ve dvou vstupech předvedly pestrou paletu nacvičených sestav, komorní trio potěšilo vážnou hudbou a mladá zpěvačka Jasmína Láníková připomněla svým repertoárem časy první republiky. Pohodovou atmosféru dokreslovala výjimečná nabídka sladkostí. Pořádající seniorky jsou zásobníci osvědčených receptů a vlastnoručně napekli, co mají nejraději. Napekli jsme kde co, napekli jsme koláče, ty se úplně první vyprodali. Máme tady dokonce cheesecake, což teda není originál, ale nevadí, je to s dobou ten cheesecake. Pak tady máme spoustu zákusků, různé druhy, obyčejné, složité, jak kdo umí. Kdo z přítomných chtěl, mohl si také odnes trvalou vzpomínku na zajímavé odpoledne. K tomu posloužil fotokoutek, kde si všichni zájemci mohli pořídit společnou fotografii s přáteli.